Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte: výstavba nové cyklostezky z Veverské Bídišky a zákon o odpadech a úprava odpadové vyhlášky v Kuřimi. Kuřim je na spojnici různých významných cest a tras. Jeho poloha je tedy výhodná i pro výjížďky na kole nebo na stejném dopravním prostředku pro cestování do práce a domů. Budování nových cyklotras je tedy v zájmu nejen města Kuřimi, ale také jeho obyvatel a obyvatel okolních obcí. Snažíme se, aby Kuřim s okolními místy, s okolními vesnicemi a s Brnem byla propojena sítí cyklostezek. Tyto cyklostezky by měly sloužit jak k cestám do zaměstnání, protože Kuřim je stále okolo 9 tisíc pracovních míst a denně zde přes 4 tisíce lidí dojíždí, a pokud budou dojíždět na kole, určitě to je příjemnější, než když budou dojíždět automobily. A tím druhým důvodem je rekreace, to znamená možnost, aby lidé z Kuřimi a okolí si užili cyklistiky na kvalitních a udržovaných cyklostezkách. Cyklostezku s Kuřimi do Veverské Bytýšky připravuje mikroregion Kuřimka. Je to tedy společné dílo Kuřimi, Moravských Tměnic, Chudčic a Veverské Bytýšky. Bohužel jsme tuto investici museli rozdělit na dvě části. Ta první by měla nejpozději na jaře začít, to znamená Kuřim Moravské Kněnice a rozhraní katastru Moravských Kněnic a Chudčic. Ta druhá část, tam poměrně složitě hledáme trasu po katastru Chudčic až do Chudčic. Původně zamýšlená trasa se nepodařila, protože se nám nepodařilo vykoupit pozemky. A nová trasa vede podél silnice na Chudčice a na Veverskou Bytýšku. A poměrně složitě hledáme nějaký konsenzus na opatřeních s dopravní policií a správou a údržbou silnic Jihomoravského kraje. Tam musím říct, že jsme trochu pokročili. Domluvili jsme se se správou a údržbou silnic na tom, jaká opatření by měla být přijata. Budou muset být osazena svodidla, budou muset být osazeny desky proti oslnění, deflektory proti oslnění. A další jednání teď bude s policií České republiky, zda bude s tímto souhlasit. Pokud se vrátím k té první části, tak ta je kompletně připravena, má stavební povolení, má zajištěno financování a máme vysoutěženého dodavatele. Tím dodavatelem bude společnost POR. Cena za stavbu je včetně DPH 26,5 milionu korun. A z těchto 26,5 milionu korun je přes 22,5 milionu dotace. Zbytek musí mikroregion zajistit z vlastních zdrojů. A to tak, že mikroregion se vezme úvěr ve výši 6,5 milionů korun, který bude 10 let splácet. Ta cyklostezka tam, kde bude nová, bude mít asfaltový povrch. V obcích, přes které bude procházet, to znamená přes Moravské Kněnice, Chudčice a Bytýšku, povede většinou po místních komunikacích, kde dojde jenom k nějakým úpravám. Kuřimi ta cyklostezka bude navazovat na ulici U Rybníka, půjde ulici Křížkovského, přejde tedy křižovatku u archivu a půjde po pravé straně ve směru na Moravské Kněnice. V tomto místě potom následně připravujeme křížení s další cyklostezkou. To by měla být cyklostezka z Kněniček přes Jinačovice do Kuřimi s odbočkou na Rozdrojovice. Tady se už podařilo dotáhnout ke stavebnímu povolení první část, která je z Brna do Jinačovic. Ta část z Jinačovic do Kuřimi se zatím trochu zadrhla, protože je zde poměrně hodně vlastníků pozemků potřebných, se kterými tedy momentálně jednáme. Pokud se podaří zajistit financování, protože po všech těch opatřeních, balíčcích a o zrušení superhrubé mzdy je ten ekonomický propad poměrně velký,
tak by kraj, který je investorem této cyklostezky, měl soutěžit firmu někdy začátkem příštího roku. A ještě příští rok by se mohla ta první část z Kněníček do Jinačovic začít stavět. Ještě by měly vzniknout dvě cyklostezky, které spojí Kuřim s Brnem, a poté cyklostezka na Tišnov. Ta cyklostezka první, která by měla spojit Kuřim s Brnem, významnější, je součástí sítě Eurovelo 4, to znamená těch páteřních cyklostezek. Měla by vést z Řečkovic podél železniční tratě do Lelekovic, odsud na Kuřim a dále na Tišnov a na Vysočinu. A tam byl problém s přípravou, který spočíval především v tom, že nebyl jasný koridor nebo nebyla jasná trasa budoucího obchvatu Kuřimi a dálnice D43, takže z tohoto důvodu ta příprava byla možná pouze po Lelekovice a to se po schválení aktualizace zásad územního rozvoje změnilo, takže by mohla pokračovat příprava i této páteřní cyklostezky. Ta druhá cyklostezka by byla z Medlánek, z technologického parku do areálu Tosky v Kuřimi. To znamená, měla by se postavit část mezi Medlánkami a Kuřimi přes Ivanovice a Českou. Tato cyklostezka by vedla údolím Mozu do České, přes Medlánky do Řečkovic, ke kasárnám a odsud tedy dolů do Medlánek. Tam je zatím hotová vyhledávací studie a v letošním roce toho víc nestihneme. Příští rok by opět Jihomoravský kraj, který by měl být investorem, objednal dokumentaci pro územní řízení. Tu první část, tedy to znamená vyhledávací studii, bylo aktivitou Kuřimi, která také tuto část zaplatila. Tam je potom otázka toho, jak bude vypadat ekonomická situace, jaké budou finanční možnosti kraje, takže těžko dopředu říkat, kdy se podaří tuto cyklostezku připravit a případně postavit. Přínos je dvojí, jednak je to tedy v cestách do zaměstnání. V Kuřimi je stále někde okolo 9000 pracovních míst, z toho zhruba polovina lidí sem denně dojíždí za prací, takže pokud by tady byla kvalitní cyklistická infrastruktura, začalo by více lidí jezdit do práce na kole. To jenom poznamenám, že se tak třeba stalo po dokončení cyklostezky z Kuřimi na Lipůvku, kde poměrně hodně lidí začalo z Lipůvky jezdit na kole. To je první přínos a druhý přínos pak je rekreační, to znamená, bude tady síť cyklostezek, které umožní milovníkům cyklistiky užít si na kvalitních površích. Asi ne každý je takový ten zarytý biker, který jezdí těmi nejhoršími trasami. Je tady pořád hodně lidí, kteří jsou rádi, že mají třeba asfaltový nebo kvalitní mlatový povrch cyklostezky. Nakládání s odpady je v dnešní době větší výzvou než před lety, také proto, že objem odpadu nejen vzhledem k pandemii vzrůstá. Na tento trend je potřeba reagovat a upravit podmínky stávajícího systému. Tyto úpravy a změny se nevyhly ani Kuřimi. Platíte-li poplatek za vaši domácnost, za popelnice, tak jako každý rok, tak v letošním roce jste si mohli všimnout malé změny. Oproti předchozím 12 letům se mění výše poplatku na 550 korun za osobu. Nově navíc platí povinnost ze zákona, kterému jsme se přizpůsobili i v naší místní vyhlášce o poplatcích, a to je, že poplatek za odpady se vztahuje i na majitele nemovitostí, které jsou obyvatelné a v nichž není tedy přihlášen nikdo k trvalému pobytu, ale takový majitel tedy musí zaplatit v takovém případě i za tu obyvatelnou nemovitost. Týká se to například rekreačních chatek nebo bytů, které jsou pronajaty někomu, kdo tady nemá trvalý pobyt. Je to, jak jsem zmínil, po 12 letech a to zdražení je, dá se říct, o těch 50 korun je v podstatě symbolické. Myslím tedy směrem k tomu, jak se vyvíjí náklady, jak se vyvíjí legislativa.
neboť zpracování odpadů se stále více stává velmi významnou položkou v rozpočtu města. A myslím si, že spíše to zdražení může zvýšit pozornost občanů k téhleté oblasti, protože odpadové hospodářství je pro město, a tím nemyslím město jako městský úřad, ale myslím město jako společenství občanů, stále důležitější a významnější z hlediska toho, jakým způsobem si tady žijeme. Přece jenom našim babičkám stačilo kdysi jenom jeden krém na všechno, tak dneska skutečně žijeme v době, kdy mobilní telefon je po dvou letech nahrazován jako zastaralý, a žijeme v době opravdu nebývalé hojnosti, a ten konzumní styl, který v dnešní době zažíváme, tak v oblasti odpadů už zachází opravdu příliš daleko. Myslím si, že většina z nás si to uvědomuje a uvědomuje se, že nejlepší odpad je skutečně takový, který vůbec nevznikne. Předcházet tomu můžeme především díky svému každodennímu chování, díky přemýšlení o tom, co vlastně dneska do toho, jakým způsobem třídíme třeba odpad, to, jakým způsobem vlastně nakládáme i s tím, co už nepotřebujeme. A nebo naopak s tím, co samozřejmě si vůbec nakupujeme. Jen pro vaši představu, tak celkové náklady na odpadové hospodářství činí 15,8 milionů korun. A to je za uplynulý rok. Z mnoha důvodů jde o rostoucí trend, protože v letech třeba 2017 to bylo 11,3 miliony korun, což je 40% nárůst. Pokud bychom tu celkovou částku vzali na to odpadové hospodářství a rozpočítali na počet občanů kuřemi, tak bychom do toho ročního poplatku třeba, tak ten by nám vycházel potom na nějakých 1500 korun na hlavu. Jo, to znamená, že byl by třikrát větší, než je ten stávající poplatek na odpady. Ale to je samozřejmě jenom teorie. Je to tak, že my dneska i na příští rok rozpočtujeme částku 15,3 milionu korun na odpadové hospodářství, tedy ze dvou třetin samozřejmě dotujeme to odpadové hospodářství z provozního rozpočtu, takže ten poplatek těch 550 korun na osobu je pořád z velké míry jenom opravdu částečný podíl na tom, jakým způsobem ve městě Kuřimi s těmi odpady nakládáme. Zákon, který platí teď nově od 1. ledna, tak je další pro nás důležitou novou informací. Samozřejmě i zákon nastavuje novou limitní zákonnou sazbu pro odpady, a to ve výši 1000 korun na hlavu, na osobu a na kalendářní rok. Nicméně v obcích bývá zpravidla nižší. Já bych chtěl jen říct, že vlastně třeba ta naše výše poplatku těch 550 korun na osobu je pořád pod průměrem těch našich okolních obcí, když si srovnáme třeba samozřejmě nejenom s Brnem, ale s Tišnovem, s Blanskem, s dalšími obcemi, jako jsou Ivančice nebo třeba Boskovice a tak dále. Jsou také samozřejmě jiné způsoby, jak obce účtují poplatek za odpady svým občanům. Nemusí to být tedy místní vyhláškou o tím stanovením vlastně toho jednotného poplatku. Může to být třeba i smlouvou na základě toho, jakou frekvencí jsou vyváženy jejich popelnice. Jsou obce jako třeba Slavkov u Brna, kde se platí samozřejmě poplatek za popelnice podle týdenního rozvozu nebo 14-denního rozvozu, takže takový týdenní rozvoz potom stojí třeba 1800 korun ročně. To znamená, myslím si, že ten náš přístup je pořád i cenově vstřícný, a my se hlavně snažíme tímhletím způsobem poděkovat našim občanům, že nám pomáhají s tím, aby ta míra toho třídění v naší obci se pořád zlepšovala. A my v tom vůbec nejsme špatní totiž. Separace odpadu je v současné době jedním z klíčových parametrů. A my vlastně v Kuřimi přesahujeme 32% míru třídění a každý rok se v tomhletom směru zlepšujeme. Nicméně průměr České republiky, ten je tedy pod náma, ale ten zákon předpokládá, že roku 2030 se bude třídit až 60% z celkového vlastně objemu toho komunálního odpadu. Takže pořád vlastně máme před sebou cíle, ke kterým bychom měli směřovat. Dneska průměrně v České republice 240 kg na osobu je takový ten průměr vyprodukovaný ročně na hlavu, zatímco u nás ve městě jsme dneska na lepších číslech, je to 200,16 kg na osobu,
Což vlastně můžeme říct, že díky tomu máme vlastně tak trochu náskok oproti tomu, kam nás vlastně směřuje i ten zákon. A zákon potom k tomu vlastně obce motivuje tím, že jim nabízí takzvané slevy za skládkování nebo střídící slevy i potom rostoucí vlastně poplatky za skládkování. Takže my bychom v téhle chvíli neměli být v nějakém problému, ale musíme dál pokračovat v tom, v té nastavené vlastně trajektorii zlepšování, třídění, tak jak se to v našem městě už v tuhle chvíli začalo dařit. V současnosti jsme dokonce podle těch loňských čísel byli na druhém místě v Jihomoravském kraji za Břeclaví v míře třídění. Takže bylo by dobré, kdybychom si u nás ve městě s našimi občany zachovali ten trend, abychom nadále samozřejmě dosahovali my jako město na třídící slevy, ale hlavně, abychom nezatěžovali životní prostředí tak, jak je potřeba se v tomhletom směru pořád zlepšovat. Ta strategie města v téhleté oblasti je postavená hlavně na tom, že provozujeme tři sběrné dvory, provozujeme pro všechny občany s trvalým pobytem v Kuřimi zdarma, bezplatně. Tam jsou velké náklady v té oblasti třeba toho odpadového hospodářství. Zároveň provozujeme sběrná místa na separovaný odpad a tam zase pro nás je důležité, aby ta sběrná místa byla co nejblíž občanům. Takže dneska jich máme 24 míst rozložených po mapě Kuřimi. Nicméně budou i nadále přibývat, to znamená, jakmile realizuje se nová nějaká výstavba, už v tu chvíli jednáme o dalších místech, to se samozřejmě bude týkat i sběrných dvorů, předpokládám, že brzy nám vyroste i nějaký čtvrtý sběrný dvůr, jakmile se třeba rozběhnou nějaké další výstavby směrem třeba v Záhoří. Další cestou, kterou jsme se vydali, tak je oblast třídění bioodpadu, protože ten bioodpad dneska tvoří průměrně zase 35% z objemu té popelnice, toho směsného komunálního odpadu. Takže tam vidíte, že je vlastně největší jako potenciál k tomu vlastně ušetřit to množství z té popelnice. Takže jsme rádi, že se každý rok 100 až 150 domácností rozhodne přidat se vlastně do toho způsobu třídění prostřednictvím těch takzvaných hnědých popelnic na bioodpad, které jsme v Kuřimi zavedli. A my jako město se snažíme tenhle trend podporovat, že poskytujeme ty hnědé popelnice občanům zdarma. Nicméně oni se zavazují tím, že si ty popelnice od nás berou, že budou skutečně třídit přesně jenom bioodpad, to znamená takový, od kterým potom my budeme mít zájem ze strany dalších odběratelů k dalšímu kompostování. Samozřejmě vyzýváme i občany, aby kompostovali sami na vlastních zahradách. Případně, když se chcou domluvit několik domácností dohromady, vítáme to, pokud vlastně se domluví třeba více domů dohromady a sdílí vlastně jednu tu hnědou popelnici. Zajímavým trendem je i to, že se to dneska týká nejenom těch ulic, které mají charakter rodinné zástavby, ale dneska se to týká už i některých ulic v té bytové zástavbě, ale tam je důležité, aby v tom vchodě měli všichni shodu, že skutečně budou udržovat ten obsah v té popelnici takový, jaký má být, a ideálně, aby za to někdo v tom vchodu byl zodpovědný, to znamená, aby to skutečně neskončilo tím způsobem, že v té popelnici najdeme potom to, co tam nepatří. Čtvrtou cestou, která je pro nás důležitá, jak zlepšovat tu oblast odpadového hospodářství, tak je i způsob, jak nakročit vlastně k motivaci k lepšímu třídění u těch občanů, kteří by o to opravdu měli zájem, tak jsme chystali už na letošní rok rozjezd projektu, takového pilotního projektu pro některé ulice, systému takzvaného adresného třídění. Bylo by to založené samozřejmě na tom, že bychom vlastně třídili skutečně separovaný odpad dům od domu. Ten door-to-door systém je samozřejmě založený i na tom, že by primárně byl směřovaný hlavně k plastům a k papíru. A nicméně zatím jsme ten projekt museli odložit kvůli covidu, ale věřím, že se brzy vrátí ty podmínky do nějakého normálu a že i tenhle ten systém budeme moct normálně rozběhnout. Poslední, co bych asi zmínil, je, že bych byl rád, kdyby nám občané pomáhali i v tom, jakým způsobem ta sběrná místa na odpad, jakým způsobem
oni skutečně dávají to, co do nich patří. Ono v okamžiku, kdy se nám, a to se nám stalo teď zase nedávno, v okamžiku, kdy jedeme na třídírnu, vezeme tam například plasty a v té popelnici potom se najde, v té nádobě se najde skutečně to, co tam nepatří, tak třídírna nám to potom vrátí. V tu chvíli nám okamžitě vzniká škoda okolo nějakých 7000 korun, protože my to samozřejmě musíme v tu chvíli vzít zpátky a musíme to odvážet třeba do spalovny. Jsou to zbytečné náklady, které bohužel souvisí jenom s tím, jak moc budeme všichni zodpovědní k tomu, jak nakládáme s odpady. Zvýšení poplatku tedy momentálně na stole neleží. Je však možné, že svůj názor budou nuceni radní Kuřimi změnit. V případě, že by se ta zodpovědnost občanů s tím tříděním odpadů zhoršovala, tak si myslím, že samozřejmě by stálo za to i znovu popřemýšlet nad tím, zda ten poplatek za ty odpady není příliš přátelský a zda by se tady v takovém případě občané neměli více podílet na nákladech na odpadovém hospodářství. Zatím jsme rádi, že ta spolupráce s občany nám funguje aspoň do té míry, jak funguje dnes, takže zůstáváme vlastně na tom, myslím si, poměrně přijatelné výši toho poplatku za odpady. Ke zdárnému třídění odpadu je nutné mít sběrné nádoby v docházkové vzdálenosti a v dostatečném množství. To se často řeší takzvanými sběrnými hnízdy. Místa na separaci tříděného odpadu, ta takzvaná hnízda, jak my tomu říkáme, tak to jsou místa, na kterých koncentrujeme popelnice, které, jak my říkáme, v popelnice lidově. Samozřejmě jsou to nádoby zvlášť na plasty, nádoby zvlášť na papír, na sklo. Samozřejmě jsou tam také dneska další typy tříděného odpadu, takže na mapě, kterou máme dneska na stránkách města, tak najdete i místa, kde se třídí textil, kde jsou samozřejmě další způsoby tříděného odpadu. Zbytek máme samozřejmě na těch našich sběrných dvorech, to, co nenajdete na těch sběrných místech. A tohle tím způsobem vlastně dáváme k občanům k dispozici, aby jim to bylo co nejblíže jejich obydlí, aby vlastně těch pár kroků, který k tomu hnízdu mohou udělat, tak aby pro ně nebylo komplikované. Pokud by někdo měl pocit, že má příliš daleko k místu na separovaný odpad a měl by nějaký tip, kde v jeho okolí by bylo vhodné nějakou takovouhle vlastně nádobu umístit, tak za to budeme rádi, tady tyhle typy uvítáme a skutečně máme chuť zvětšovat to množství těch sběrných hnízd po Kuřimi, protože nám to opravdu pomáhá k tomu dosahovat těch cílů, které máme před sebou. V některých místech, v některých částech města je to lepší, v některých částech je to horší. A souvisí to samozřejmě s tím, že někde nám chybí pozemky, na kterých bychom to mohli umístit a které by byly ve vlastnictví města. Proto se snažíme dohodnout se i s majiteli pozemků, kteří by byli ochotni v uvozovkách strpět nádoby na separovaný odpad na svém pozemku. Zejména se třeba jedná o taková ta sídliště, jako jsou díly za svatým Jánem, kde nám naštěstí teďka díky dohodě s investorem nové výstavby nějaké nové prostory budou skutečně asi přijdou nám vhod. Další pozemky jsme za ten účel kupovali, takže i tam v této části teďka přibudou další nádoby. Alfou a omegou úspěšného třídění odpadu je spolupráce občanů. Musí být vhodně motivováni k tomu, aby odpad už doma třídili a umisťovali do správných separačních nádob. Do budoucna je otázkou, jak lépe motivovat občany k lepšímu třídění právě třeba v tom, jakým způsobem se nám povede ten pilotní projekt toho adresného třídění. V některých obcích, zejména třeba v těch malých obcích, tak tam se povedlo dostat ty občany do té hry díky tomu, že se skutečně přes ty QR kódy, ty jednotlivé pytle, se všechno se zaeviduje. Tohle bychom rádi zkusili na některých vybraných ulicích ještě v letošním roce. A pak si to vyhodnotíme a teprve následně vlastně zkusíme vyhodnotit, jakým způsobem by se to mohlo třeba promítnout i do té, možná i do nějaké finanční motivace směrem k tomu poplatku za odpady. Dneska je to běžnější způsob, který je užívaný třeba na menších vesnicích, protože tam je skutečně ten charakter té výstavby hlavně tou rodinnou zástavbou. Takže pokud máte svoje nádoby na odpad za svojí brankou, tak za ně skutečně zodpovídáte. Horší je to v té bytové zástavbě. Nicméně příklady třeba z Itálie ukazují, že tam, když jedete, tak vidíte, že samozřejmě na těch sídlištích i na těch velkých sídlištích mají ty jednotlivé rodiny svoje nádoby na tříděný odpad na těch sídlištích. Trošku to teda ale vypadá pro nás nezvykle, řekl bych.
A my jsme se vydali trošku takovou tou jinou cestou, to znamená, že pokud se některé domy, já nevím, třeba na Zborovské, vím, že s tím začali už, pokud se domluví vchod a mají spolu třeba jednu nádobu na bioodpad, tak si za ně zodpovídají, jsou schopni si ji poklidit i v rámci toho vchodu. Je to prostě v tomto případě je to akceptovatelné a dá se s tím docela dobře pracovat. A horší je, když ta nádoba na ten tříděný odpad zůstává na ulici, pak se ta motivace samozřejmě buduje velice těžko, protože kolem jdoucí do toho přidávají to, co tam nepatří, a velmi těžko se za to pak drží zodpovědnost. K běžným tříděným odpadům přibyl ještě jeden speciální, a tím jsou roušky, rukavice a teď i respirátory. No, teď máme takový ten speciální typ odpadu, a to jsou teď velké množství samozřejmě materiálů z roušek a respirátorů, a tam samozřejmě tam je potřeba zachovávat zase takovéto pravidlo, že i tenhle ten typ odpadu by bylo dobrý minimálně v době, kdy člověk se cítí nebýt úplně zdrav, tak ho, ale i myslím si, že by měl být pravidlem v tom směsném odpadu, tak ho skutečně zabalit tak, aby to nebylo dále nějakým způsobem infekční. A to je jenom taková ale speciální doba. Doufám, že nás to přece jenom za nějakou dobu už opustí a tenhle ten materiál dneska skončívá vlastně ve spalovně. I když v současné době je mnoho jiných starostí a žebříček priorit se nám mění před očima, tak nezapomínejme ani na třídění odpadu. Doba covidová jednou skončí a jistě nechceme, aby ji nahradila doba odpadková. Závěrem určitě chci všechny poprosit, aby to třídění nepodceňovali. Je to věc, která pomůže nejenom nám jako městu, pomůže to hlavně nám jako občanům města Kuřimi, pomůže to téhle planetě. Budeme hrozně rádi, pokud to všichni dneska vezmou vážně. A určitě se to v dnešní době, my sledujeme ta čísla, tak se to projevuje nejenom ekonomicky, ale projevuje se to na množství toho, co generujeme. A v tuhle chvíli je to taková výzva, která si myslím, že v těch dalších letech nás bude pořád provázet. Takže moc děkujeme za spolupráci našim občanům a potřebujeme, aby ta spolupráce pokračovala.